No, to je dobře. Špatně. Ne, není to špatně. Je to správně? Je to špatně. My máme moc krát Adámka. Ustavíme. Ruce před sebe, ruce! To ne. A tam je... Zuběšně. Ty moučka. Ruce před sebe. Musíš pomalu, nesmíš tady utíkat. To je špatně. Dobře jsme. Už to je špatně. To není špatně. To je špatně. Je tam zase špatně. Tam je špatně. Tady. To není špatně. Tak není. Ruce před sebe. To není špatně. Neutíkáš. Mami, No. chodíši Kam musíš? tady. Ruce. A vai. Ale kdyby můžeme se tady odložit asi, to je asi myšleno, že... Adamku, pojď si vyslat. Že si to pamatuju. Jsme tam. Ne, teď se na to tady dívám. Nesá. To je dříve taková pokladna byla, víš? Tam byly penízky. Tam byly penízky a na tom jsem u mě plantovou.
to nemá čajové kůži. Vidím naše auto. Super, tak běž. Máš co umývat? Já. Když jsi tam zaparkovala? No ty jsi tam zaparkoval. Ne, ty. Co já? Sbírej. Dáš to. Pojď. Poslouchej mě. Pokud zvládneme tu stezku bez nějakých šíleností, tak. Jsi hodila toušně. Mami, Pojď. když nemůžu. Tak neutíkej a pojď pomaličku. Hledáš ju? Kde je? Já nevím. No znova schovala. Tak mu dej kameru. Pojď ju hledat. Tak potřebuji kameru. A kde asi bude? Já chci kameru. Hledáš tu mamku? Kde je? Já nevím. Já chci pospat. No, už jsi našel? Ne. Jak je to možné, že jsi ještě nenašel? No, tak chce. Ty ju tady chceš nechat? Necháme mamku tady? Ne. Ne? Mám tě. Pojď. No pojď. Jak žabička. Hopa. Chytni, Vicky, chytni. Boruško, půjdeme dál, budeš šťapat dál, počkáme na Ríšu. No paráda, a jdem se podívat na další ty prolízačky. Tak tam jdeme. Zaskoč. Až za tatkou. Pomaličku, tady je to těžké. Chceš mi dát ruku? Jdeme spolu? Tak, přivážíme. Vydrž. No. Mohla tím ramenem hýbat.
Super, jsi v půlce. No a super, poslední krok, asi na konci. Ty krás. Na druhý krát. Bylo těžké. A teďka musíš dělat krok. Jo? Vládneš? Počkej, nevestávej. Víš, jak to Budeš nelý. hlavně to je už tak. Ne. Před sebe. Tak. Další rébus. Co to bude? To bude sova. Sova. Tady je se. Najdeme o, to kulaté, jako nula. Tady, ne, tady, o. Toto se... Kam? Tam půjdem. Tam je výhled. Ne, na tobogan nejdem, ale na výhled. Tady máš zase ten slovo. A dívej se, tady projdeme přes ten obchůdek, jo? To platíme kolik? Jo, Já mám ti namašat. Nech mi ty uši. Já jsem ti namašal. Nech mi ty uši. Já jsem mu namašal. Čím? Klámíkem. A kdy jsi ho vzal? Klámík šnoša. To není dobrý krémík. On je asi hodně mozlavej, že? Ne. Když nemyšme, mušikantička jsme vám. Já umím hlátit, my umíme taky. A na hořičky, tak si na ně hláje. Fidli, fidli, Stává fidli, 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 hořičky. fidli, fidli, Stává fidli, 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 housličky. Tačte velké vodě. Tak tam jdeme tam. Pak se má jede kola. Jo, už
A dívej. A už jsme u té vody na chvíli? Tak přijedu nebo do sadu? Dívej. To je co? Tady jsou rybičky. Slyšíme se. Teď hodí. Jestli musíte běžíte. Máte to dlouho. Děkuji. Jdeme vyfotit. Hi, ich Míšík. Ich bin Míšík. Neznáme, poprosíme o Nahoru jde samo, pokud to dojedete, tak sobě si brzdíte. Dobré, stačí jenom jednou rukou? Dobré, děkujem. Nezastavila se nám ta... Nebojte. Tam jedem. No nahoru už jedem. Já jsem smačknu to červené, No já to vidím. aby jsme se fotili. No. Dobré? Takže to ještě Nemačkej mi nic. Já si to takhle dám na ruku, já si s kterou rukou to budeme zvládat, nějak to zvládneme. Asi. švadnem to neboj. A proč bychom to nezvládli? Švadli, Já vím. maminko. Adamku. To tak vidí. Jo. Jo, Ale víš, že jenom jednou jedeme. jo. Protože už máme dlouho pejsky na tom ubytku. Na ubytování. No. Já už si pamatuju čísla. Mhm. A co máme my za číslo? Asi 6. Halo. Op, pojď se usmát. Haha, Tam, kdyby si byl větší, tak tam se můžeš držet, víš? pojď. Začínáš
šmiště. Já bych to taky ráda moc chtěla. A taky. Cožme? Páku dolů. Páku dolů. A kam jedem? No dolů jedem. Pojď. Brzdíme nebo nebrzdíme, kámo? Jezdíme. Jo? Já, když je to tak líbí. Jenom jednou jedem, co to byla. No já bych taky ráda jela rychle, ale Ona prostě má, už jakožto nebude mít žádný pravidla, který musí respektovat. Tati, pojď. Jdu. Mami, a mám prostě nový. já to slyším. Mám si vzít tu Roxanku a dávku? Já budu mít za sebou. Je, tak klouža. No klouže, to musíme jít opatrně. Ono je to hodně z kopce, že? Já. Je,
Mám se to. Tak opatrně. Já budu mít dýchat sebou. Už Opatrně, ať Roxanku nestáhneme dolů. je. A dívej, a jde to do kopce. Tak, drž se mě pořád, tady musíme jít pořád za ručičku. Budeme tu Roxana. Já nevím. Já jí trošku pomůžu, když takhle. Ještě ne. Zvládneš to? Já. Šmlák. Tady dej nožku. Super. Můžete. Počkej na nás. Netahat Roxanku, netahat Roxanku. Ten bakšík. Ale jsem neslyšel ten bakšík, víš? Pojď tady máš, pojď. Mami. Adam už. Taková jako šoka. Běž ty socho. Hej.